Ahoj, já jsem Lucka Štruncová a dneska bych vám ráda předvedla další návod na práci s extrudérem. S polymerem tvořím už několik let a měla jsem tu možnost být u zrodu prvního českého produktu zvaný Čextruder. Myslím, že tento produkt ulehčí práci nejen jedné tvořilce, ale nám všem, kteří máme problémy se starými extrudéry, které nám držou ruce anebo nejsou tolik kvalitní. K Čextruderu jsem vymyslela nové nástavce s různými motivy. Tyto nástavce jsou od sebe odděleny různými barvami, díky kterým poznáme, jaký nástavec právě hledáme. Nástavce jsou zabalené v kolečku, v obalu, který připomíná obal od CDčka. Jednoduchou manipulací, kdy vlastně vytočíme libovolný nástavec z velkého kruhu a zvolený nástavec poté obrousíme brusným papírem. Poté už můžeme nástavce používat a můžeme začít vyrábět nový vzor. V dnešním návodu si ukážeme, jak vyrobit srdíčkované korálky z moty Kato Polyclay. Kato Polyclay se od Fima liší tím, že je pevnější, má jinou konzistenci a po upečení je také pevná, ale zároveň pružná. Kato Polyclay má omezenou škálu barev, to nás nutí k tomu některé odstíny si namíchat. Začnu tady černou hmotou, kterou si změkčím v rukách, abych ji mohla vložit do strojku. A ve strojku na nejširší nastavení projedu. Propracuji vlastně tím, že ji přehnu a vždy přehybem vložím do strojku a opět projedu. Na tento vzor budu potřebovat ještě větší množství černé hmoty. Projedu vše současně a opět propracuji. Takto propracovaný plát zaroluji. Váleček, který teď vznikl, vyválím. A ten vložím do extruderu. Odšroubuji koncovou matku. Do extruderu vložím váleček černé hmoty. A do matky vložím nástavec, který je vlastně obrys srdíčka. Chytnu si extruder pevně do rukou a začnu točit. Při používání této tvrdší hmoty, která se tedy nazývá Kato Polyclay, je lepší extrudér si vložit buď do akuvrtačky, anebo si to opřít o stůl, protože hmota je pevnější a je obtížné vytlačit hmotu z extrudéru ven. Na konci extrudéru je matka a díky ní poznám, že jsem už u konce a nemůžu dál otáčet kličkou. Jakmile mi tedy matka zaleze dovnitř, už nemůžu točit a hmotu vyndám. Vzniklý had je trošinku křivý. A to je díky tomu, jak točím nepravidelně a hlavně na tom stole. Odlaždičku si tedy had vyrovnám a konce oříznu. Po naříznutí vlastně vidím tvar, který je i v nástavci.
Vzniklý had si nechám na dlaždičce a pokračuji s barevným vzorem. Jak jsem již zmiňovala, hmota Catopoly Clay nemá takovou širokou škálu barev jako Fimo. Není tedy problém si některé odstíny namíchat dohromady. Já si vezmu kousek růžové, přidám k ní bílou a malinko červené. Vše propracuji v rukách, opět aby hmota změkla a já neměla potom strojek rozbitý díky tomu, že bych do něj dávala tlustší pláty. Vložím do strojku, přehnu a opět klasicky jako při blendování promíchávám odstíny dohromady. Po několika přejetí je hmota úplně celistvá a jednolitá. Použiji teď malý extruder, protože na srdíčko potřebuji poloviční množství než obrys. Opět zaroluji. Vložím do extruderu. A nyní použiju nástavec srdíčka. Je důležité dát ten nástavec opravdu rovně, abych si neurvala ten píst, to stejně platí o té matce. A opět začnu točit kličkou. Opět kontroluji, že matka už zalezla dovnitř, už nemůžu dál točit. A vzniklý had má po naříznutí přesně to, co chceme, a to je tvar srdíčka. Nyní použiji černého hada a rozdělím ho pomocí pravítka přesně na polovinu. Podle toho oříznu také srdíčko, aby mi zbytek hadu nepřekážel. A začátek si pěkně zarovnám do obrysu. A stejně tak pokračuji po celé délce. Je důležité, aby tahle polovina přesně navazovala nahoře, ale i dole. Plynule pokračuji a snažím se černý obrys zasunout do srdíčka. Stejně tak i na druhém konci. A po vložení ještě přejedu prsty po obrysu, abych si celý ten ještě nedodělaný kejn srovnala. Stejně tak pokračuji i s tím černým hadem. Opět na začátku vložím přesně do toho srdíčka. Dotáhnu to i dole.
A konce hezky připlácnu k sobě a srovnám. Kdybych toho neudělala, tak potom v průřezu mám místo srdíčka úplně nějaký jiný tvar. Tak. Mohu si pomoci i akrylovým válečkem, kdy obě strany srovnám dohromady a vzájemně vyrovnám. Prsty zahladím a když naříznu řezákem, v průřezu se nám objeví takovéhle srdíčko s černým obrysem kolem. Díky tomu, že je to tvar hranolu, tak už můžu řezat a přitom se mi ten tvar nezdeformuje. Kdybych řezala samotný to srdíčko, tak po naříznutí je to celé šišaté a hlavně ta hmota, jak je měkká, tak mi to nebude držet ten tvar. Tvar, který nám zbyl, tedy to srdíčko, si ještě nechám trošku odležet a použiju to také potom na korálky. Odříznu si kousek z toho vytvořeného vzoru a ten zredukuju prstama a zmenším. Je důležité zachovat hlavně ty hrany a ten tvar hranolu, aby se mi tam to srdíčko objevilo i po naříznutí a po zredukování. Teď, když naříznu tenhle hranol, tak uvidím srdíčko, ale mnohem menší. A můžu redukovat zase dál, můžu si udělat úplně miniaturní srdíčko. Pokud se vám třeba stane, že jste přepískli ten tvar redukování a chcete trošku tu velikost změnit a vrátit zpátky, tak stačí jenom takhle opatrně sunout a jakoby hňácat tu hmotu k sobě. Je ale mnohem jednodušší pracovat přesně a vyrobit si přesně takové velikosti, které budete potom používat. Pokud vám zbyly nějaké odřezky, můžete je splácat dohromady a použijeme je na korálky. Zaválím ty zbytky neboli skrep dohromady a na obalení budu potřebovat červenou hmotu. Opět ji propracuji v rukách, projedu strojkem. Pokud hmotu řádně nepropracuji, tak by mi mohla po upečení praskat anebo dělat některé neplechy. Propracovaný plát si projedu na tenčí nastavení a budu potřebovat kulaté vykrajovátko. Vykrojím si kolečko a to vlastně obalím kolem toho skrepu. Tak. A na druhou stranu si vykrojím ještě jedno a zakryju úplně všechnu tu zbytkovou hmotu. Ty dvě části toho kolečka dotáhnu k sobě, aby se mi to hezky spojilo. A když už neuvidíte na králku žádný skrep, můžete zaválet v rukou. Po zaválení je hmota celistvá a ještě než si ji napíchnu jehlou, napíchnu ji na tady ten malinký stylus, neboli nástroj, který má miniaturní kuličku nahoře. Nechám si to trošku odpočnout, aby hmota zase dostala pryč to teplo a trošku stuhla. Malé srdíčko, které jsme si zredukovali, teď nakrájíme na úplně miniaturní plátky.
Vždycky je dobré po 2-3 nakrojeních srdíčko otočit, aby se mi nezdeformoval ten tvar kvádru. A na takovýhle korálek mi postačí 6-8 srdíček. Vezmu si každé malinké srdíčko a nalepím to na ten vytvořený červený korálek. Poté si nakrájím další plátky, pokud vám nějaké chybí. Nechám zatuhnout, propíchnu to jehlou a upeču na 150 stupňů minimálně 10 až 20 minut. Pokud chcete, aby hmota byla opravdu pevná, můžete klidně péct i hodinu, není to problém, tyhle hmoty to vydrží. Opravdu nepečte to třeba jenom 10 minut, potom vám hmota může prasknout anebo může dělat některé neplechy. Další vzor, který si ukážeme, jsou takovéhle pruhované korálky. Na to budu potřebovat černou a bílou hmotu. Černou hmotu jsem si projela o jedno nastavení, tenčí než tu bílou, ta bílá je nejširší, a z černé si vyříznu obdélník. Obdélník pomocí řezáku podříznu a opatrně dám na bílou. Jedna taková nevýhoda na katu je ta, že má takovou vlastnost a hodně rádo vytváří bublinky. Je opravdu důležité dávat ten plát rovnoměrně a hlavně se snažit všechny ty bublinky vytlačit. Oříznu zbývající bílou hmotu. A takhle připravený plát rozříznu na polovinu. Půlky vložím na sebe tak, aby se mi střídala bílá a černá. A opět z nějakého zbytku si tentokrát vyrobím ne korálek, ale váleček. Opět můžu použít jakýkoliv barvy, které mi při práci zbyly, protože tady tím pruhovaným vzorem to zakryji. Tak, vyrobím si váleček a tady ten pruhovaný kejn nakrájím na tenčí plátky. Takhle připravené plátky, pokud je krájím rovnoměrně a hlavně za sebou, můžu nechat už takhle v plastičce a obalím je kolem válečku. Na zbytek použiji ty plátky, které si nakrájím ještě potom. Je skvělý, když vám to takhle vyjde hezky a nemusíte už nic ořezávat, stačí jenom bílou a černou jakoby dotáhnout a spojit ty proužky, aby byly pravidelné. Mírně zaválím a potom odříznu ty zbylé konce. Teď je důležitý postup, kdy potřebuji tu pruhovanou část zatáhnout přes tady tu bílou nebo ten zbytek. Opatrně tlačím ty části k sobě a mačkám dohromady. Takhle spojenou část vytvořím i na druhé straně a
pokud se mi to povede opravdu rovně, můžu zaválet korálek dohromady, aby měl kulatý tvar. Korálek trošku smrsknu, aby byl tvarově blíže kuličce. Poté už můžu válet zase rukama. Pokud nemáte rádi otisky na korálkách, které vzniknou tím šaháním a válením, můžete použít latexové rukavice, ale oni nejsou zas tak příjemné pro práci. Já tedy korálky po upečení ještě brousím smirkovým papírem. Takhle pruhovaný korálek zase propíchnu jehlou a upeču. Další korálek, který si ukážeme, je úplně jednoduchý. Budu na něj potřebovat srdíčko, které nám zbylo, a trošku si ho vytvaruji a sploštím na hranách. Vezmu si ostrý řezák a pomalinku nakrájím na tenoulinké plátky. Je dobré držet si ten řezák takhle dvěmi prsty a pomalinku krájet. Nakrájená srdíčka položím na červený korálek, který má uvnitř opět skrep. Pokud se vám ta hmota při krájení bortí, je dobrý dát si to opět do ledničky. Pokud ji máte zase naopak hodně zmrzlou, můžete to dát na topení. Takhle pokračuji celou dobu, dokud nezaplním srdíčky celý korálek. Opět propíchnu a upeču v elektrické troubě na 150 stupňů, minimálně 10 až 20 minut. Poslední věc, kterou vám ukážu, je obalení neboli potažení háčku na kabelky. Využiji na něj srdíčkový vzor, který si více zredukuji. Opět použiji své prsty a začnu natahovat a uhlazovat hmotu. Zachovávám si opět kvádr a snažím se nedeformovat si tento váleček. Je hodně důležité, abyste zredukovali tu tloušťku na obou stranách stejně, abyste tady neměli tlustou a tady naopak tenkou. Po zredukování naříznu na půl. Stačí jenom tak od oka, protože toho vzoru stejně tolik potřebovat nebudeme. A uříznu si část tady toho válečku. Taky je důležitý srovnat si ty srdíčka, abyste je měli hezky vedle sebe. Nebo je můžete otočit. Můžou být vzhůru nohama některý. Já teď použiji jenom takhle rovně vedle sebe ty srdíčka. Spojím všechny ty čtyři hranolky hezky dohromady, aby mi to pěkně drželo. A opět použiji řezák a nakrájím na tenké plátky. Všechny zbytky, kterými při práci zbyly, jsem smíchala dohromady a vytvořila nový odstín hmoty, který použiju právě na základ háčku na kabelky. Nakrojené plátky jsem si položila hezky vedle sebe. Přebytečné části oříznu a ještě mi tady zbyl ten pruhovaný vzor, který si opět nakrájím na tenoučké plátky. A umístím jej hezky vedle těch srdíček. Takový trik na krájení a hlavně na zarovnání různě tlustých vzorů je ten, že
Použiji řezák a opravdu jemně přejíždím a odřezávám tu přebytečnou část, abych si srovnala všechny ty vzory a po zavárání zůstaly tak, jak mají být, aby nebyly různě široké nebo šišaté. Vezmu si pauzový papír, položím jej přesně na ten plát a pak třeba akrylovou destičkou nebo svými prsty opatrně přejíždím a snažím se zarovnat všechny ty pátečky dohromady. Můžete použít i váleček, on má širší plochu. A po zavárení a uchlazení papír opět odloupnu a řezákem odříznu plát. Po tady tom triku vlastně s papírem jsme plát úplně zahladili a není tam jediná vystouplá část, která by tam nevypadala vůbec hezky. Vezmu si kulaté vykrojovátko, vyberu si nejhezčí motiv z celého toho plátu a vykrojím. Opět oříznu a použiju kulatý háček, kam umístím vykrojené kolečko. Jemně to zamáčknu a pokud by se vám stalo, že po upečení by kolečko vypadlo, jednoduše vezměte vteřinové lepidlo a zalepte ho zpět. Abych vlastně zakryla tady ten pruh, tu plochu toho pruhu, kde jsou vedle ty srdíčka, z takovýchhle proužků si jenom vyrobím malinkého hada, kterého umístím přesně mezi ty dva vzory. Zatočím ty pruhované pláty a v prstech opět zatočím hezky. Tím mi vlastně vznikne ten pruhovaný. Toho hada můžete úmyslně zatočit někde víc, někde méně, tak, aby se mi to krásně vyšlo na tu plochu. Kraje odříznu. A klidně ještě jednou zamotám dohromady, použiju i ostatní zbytky. A toho hada, kterého si teď připravím, omotám kolem dokola a tím vlastně zakryju ten skrep, ty zbytky hmoty, které jsem předtím použila jako podkladovou placku. Připraveného zamotaného hada opět opatrně obtočím kolem toho kolečka. Zbytek, který mi tady zbývá, odříznu a dotočím to i na druhé straně. Takto připravený háček na kabelky upeču v elektrické troubě opět na 150 stupňů minimálně 10 až 20 minut. Po upečení opakuji, pokud kolečko vypadne, přilepím vteřinovým lepidlem a pak už jej můžu nosit a umístit na stůl a na spodní háček pověsit kabelku.
Doufám, že se vám tenhle videonávod líbil. Korálku se srdíčkovým motivem si můžete vyrobit, kolik chcete. Po upečení je navlékněte na lanko a zkompletujte. Doufám, že se vám tahle lekce líbila a budu moc ráda, pokud i vy vyzkoušíte tenhle nový český produkt. Myslím, že to za to stojí.